Tak vítejte všichni v dalším díle naší hru, kterou jsme vzali posledně. Orcs Must Die 2. Jsem rád, že se to chytilo tak nějak relativně, že ta sledovanost šla nahoru. A doufám, že se vám teda nová hra líbí. Samozřejmě můžete sdílet všechny moje videa. No a teď pojedeme. Tady těch levelů fakt zbývá docela hodně, takže my snad půjdeme ještě dál. Difficulty, Armage, Story, Endless. Pak půjdeme když tak Endless, ale teďka jdeme teda naši další. Takže jedem dál. A další mapa The Crossing. Nevím, co to pro nás znamená, jestli je to něco těžkýho nebo naopak lehkýho. Free space to continue. No. A odkud pak nám půjdou orci? Nebo co je Orcs Must Die, no tak země orci. Počkat, to nemám to nějak potichu strašně. Mám to zřejmě v pohodě, takže pojedem takhle teda. B, to choose your defenses, vyberem si nějaký novej floor trap. Autobalista jsem četl v komentech, že jsem myslel, že se dává na strop, takže já ho zkusím narvat na strop a uvidíme. Passive active. Heal self, no to je pěkný, že mi tohle léčí, ale to nepotřebuju nějak teďka. Tak a zkusíme balistu narvat teda na strop, oni půjdou. Budou tamhle z té brány, tamhle z té super čupr. A jo, fakt se dává na strop, tak díky teda, ale je to není kam dát na strop, no. Tak půjde sem teda. Takhle tady. The last thing you'll ever see. OK, teď. Takhle sem, asi zřejmě. OK, a nám už dochází peníze, takže my to pomalu přesuneme sem na tu vlastně vzdálenější plochu. Což bude tady nějak. Tady je ta druhá brána, tamhle vzadu. Takže my když dáme sem na zdi tady ty blbosti, tak by to mělo jít normálně. Tak a už nemáme, takže je Unseen Horde. A jdem do nich. OK, proč ne? V pohodě. Tak pojďte, tak šup. Jak to střílí, to mě zajímá, jak to střílí. Co to je? Oni pak střílej? Co to je jako... Co to jste zač? No. Aha. Počkej, oni po mě střelili, takže už mi to bylo trošku životů, tak už asi vím, na co je ten generační šuly, protože už to bude asi těžší. A celku dost těžší. No, stůj orčíku a pojď sem. Pokud vám to nějak přijde, že jsem nějak potichu, nebo tak si zesolte video, protože já to zkusím teďka to nějak zkouším dělat, abych nemusel být naspaný, nebo úplně u toho. Vlastně já bych bylo slyšet, takže... Tak pojďte další, a ne. Tady nám vláček nepojede, takže tady můžeme přebíjet přes kole, jak se nám líbí. Výborně, chlapče, výborně. Jo, aha. Já jsem nějak nepřišel na to, na co je nám ta mana, ale už vím na co. Přijí nějaký super blasty. A... Tak. Jako dobrý, jo. Tak tady švihnem taky něco. No jasně no, tak pojďte žil, proč ne? No to nechtělo. Jenže vy jste takový pěkně jakože zlíbíš, co? Ale to bude pinka dopryč, tak to je dobrý.
A mají to i z druhé strany, aha, tak to řeknu rovnou, ne? A jako nechci, aby se sem chodil. No fajn, ok, takže. Teď jsme nabrali dost peněz na to, aby jsme ubránili naší bránu. Kde je vůbec ta brána naše? Kde je? Kde jsi, bránko? Jo, oni nesmí do těch dvou, takže... No to je dobře jedině, že máme dvě vlastně ty brány. Takže další vod děláváky dáme sem, aby je to házelo tam dolů někam. A sem jeden a další tam je nahoru ještě, ten oni stojí 700, no tak to je hodně, tolik si mi dovolit tas nemůžeme, ani prostě Tak pojď, počkej, dostaneš sem. A ještě jeden sem, asi teda, zřejmě. Na to už nemáme, tak dáme teda sem nějaký ten propichovák, aby to jakože poslední záchrana a... Ano, tak jdem. A schradu tam možná, to jsem nechtěl. No. A už jde ten šulin, tam je ten veliký. Tady nám někdo proběh. To ne, kam to jako proběh? Asi mu hlovozejček, jas to dej, takže v pohodě. A tam už nám jde pán velikán, který ho budou muset nějak sundat. Protože tady už to vypadá zle, tady už to vypadá hodně zle. Tak ano, nabíjte se, ano, nabíjte se. Zabijat kombo. Done and done, ok. Další vlna už jde, to ne. More pin cushions coming right up. Smíte jít další, to jsem, ne. No, honem se nabij, honem, šup, no, šup. A oni jdou z druhé strany zase, ok. Ale by to mělo nějak uhlídat. Podle mě, že jsme to postavili dobře. Takže, no, to říkám. Na tebe teda. A byl tam další. Je dobrý si tak nějakou pas sem dál. Come on, ok, tak pojď. A co pak nám to ulítává pryč? Jeden přežil? Můžeme. Sakra, už jeden proběh, ale vláček ho slejmul. Přesně na čas. Tak, my budeme muset vytunit celý tady to prostředíčko, protože chodí fakt úplně odevšuť. A to se mi nelíbí. Ready, aim, fire! Chyba se bude pinkat do pryč. Tady to tě propíchne, kamaráde. Tak pojďte vy. Tam na druhé straně to zvládaj. Asi jo. Zvládaj, padaj, podle všeho to zvládaj dokonale. Vůbec nevím, co tady ten zelenáč schopný udělat, protože třeba se to nemá nějaký velký damage, když mě zraní nebo tak něco. Ale podle mě to bude nějaký obyčejný, jakože lepší než jsou tyhle ty další. Proč to jde tak pomalu, to bude z toho důvodu, že dává nějaký velký damage, takže nebudeme zkoušet, co dělá. Yeah, ok, ty pro další vlna, ale teď nějaká veliká. Takže... Tady dostanete tohleto, sem dostanete tohleto, aby vás to kroplo už rovnou ze začátku tady. Tady taky.
Tady tudy nechodíte? Jak to, že tady tudy nechodíte? Nechápu, proč tudy nechodí, když je to značně výhodné pro ně. Že mě napadly z jedné strany, tak by to bylo těžší uhlídat. No, to asi fuk. Pro ně teda. Mám sem dávat nějaký ten šulin, asi ne, co? Musím mě dát jenom na zdi asi. A kde? To jsou tady, to jsou naše. No oni jsou chráněný, dobře, celkem. Jakž takž. More spin cushions coming right up! No nemáš moc dobrý dostřel, moc se tam to nehodí, ale takže seš to ty, tak. Tak sem půjde ještě jeden a teď vypustíme hordu, takže killing season. Vozíček dává kombo, ano, vozíček skóruje v náš prospěch. A to je, jaký dák než dobře, boň. Už jdou naši kušaři s vámi. No tak, ale no, nemusíte mě zabíjet zase pro nic úplně. No, aha. A druhá strana nezvládá, druhá strana je přektížená, či co se to děje s nima. A žereme pama! Bum. A tamhle, zvládáte to? Ano, zvládáte to, tak v pohodě, vyhráli jsme, yes! Tak co si koupíme za 15 lebek? Kuš, že bychom si koupili, nebo kladivo. A tak dáme aplaus. Koupíme si kladivo na ně veliký. No, co vy na to, koupíme si kladivo. Tak si koupíme kladivo, tak máme kladivo. OK, a jdem teda dál. Takže continue. Další mapa bude, doufám, nějaká zajímavější než tahle, protože ta byla taková. Co to je? Co je tohle? Jo, přes to, oni to musí obcházet, tak počkej. Tak počkej, B, choose your defenses. Sedmička teda kladivo. Jo, to bude lepší, protože to dává nějaký. A nějaký special damage to má? Jo, takhle! Tak to jo, tak to se nám bude hodit, tak počkat. Proč tady jezdí vozečky s hořící lávou? I like this one. A oni budou chodit jenom tudy, můžou nebo můžou i obcházet? Můžou i obcházet. Tak to jsem nechtěl slyšet právě, protože to je pro nás velice špatné. Ale to nevadí, to nikomu nevadí, takže... další třeba může být tady, tak, a další dáme nějak sem chytře, aby to nebylo jakže hatla patla vedle sebe. Oh, ale to je zlý, to je hodně špatný, protože oni můžou se chodit úplně všude. A počkat, a já můžu to přeskočit třeba? Jo, můžu to přeskočit. A nejde do těchto dvou bran? A tady je barikáda a oni asi můžou rozbít, co? No jo, tak to nebude nic moc pro nás, to bude těžké. Just for you. Celkem těžký. Tak to zkusíme, tak jdem teda. K a jdem jich kladivem, protože kladivo je naše nová zbraň, tak jdem. Aby to kuš na ně. Jdem střílet. Čau kámoši, čau. Kabum. To byl triple kill, pokud se nemýlím. A nerozbíjej mi to, co, kdo ti dovolil to rozbíjet, no?
A takže už nalezte, prosím. Počkej, ono už to přijde za chvilku. Moment. That's gonna leave a mark. Killing season. Co to je? To jsou explodující šulins? Tak počkej, nestřelejte po mně teďka. Ne, já teď nechci umřít, jakože nechci vůbec. Mě jako nedoplní životy, nemůžu si ani jiný ten. Tak vás budu obstřelovat přesně jako v Call of Duty. Sakra, to jsou ty vybuchující šuliny. Dochází životy. To je nemilé, milí Kamile. To je hodně nemilé. Padni ta láva na ně! No, aha! Not funny, já vím, že to není vtipný, ale... Stůjte, hej! Do prčic, moc těžký, chlapci. Dostanete sem na strop jednu kuličku. Počkej, co to je za kuličku? To může taky střelit? Aha, to řekl jí. Auva, no a super, jsem druhej. Tak OK. Ale zřejmě to nevadí, takže hrajeme dál. Nebo je to úplně od začátku, či co? Že nám tak rozhodlo celou tu zvonu. Kateru, boj, jen grinát. OK, tak pojď. Orků se nebojím, nebo co jste? A nech to! Co to drtíš, hej? Taky ti nezbíjí mámu. Co to vypadlo, letka z něho? Hey, look, let's go! Neníš to? Ty harante, to vás doma neučili, že se neníčí cizí věci? Co? Co? No chlapče, co? Pa. Neníš to, říkám. Tak, a teď už to bude lepší, teď už musíme zadělat celý tady to. A hlavně to udělám teda u té mojí brány, protože... Teď to bude takový... Jde ten turet dát tady na strop někam? Nejde dát na strop. Aha, je, tady nejsou stropy, tak to co zase vymyslel. Tak bude tady takhle. Just add orcs and blend. No a druhý bude teda i tady. Tady uprostřed jenom. Tak a teď bude tady to. Tak. To bude tady. Tohle bude teda tady. Oh, to už je těžký na přemýšlení v celku, jak to poslat, aby nás sem nedostali. Do ptáka, to je na nic. Takhle. A takhle. A nějak tady prostě zadělám tím. Ty dostane jeden ten pindík, půjde sem. Pro chovátko. A na další už nemáme, tak. Tu sekeru, nebo tu to kladivo jsme mohli prodat. Takže jdem na ní. A jdem na ní. Tak pojď. Neníšte mi to tady. No, tak počkat, to hodí. Opa, ten dává trošku větší damage už. A little present for you. One for you. And one for you. Protočím se před tebou a ty, co? Podleteš, ano. Co, jak už nestřílí jako? Autobalista, no, nabij si, já bych ti radil. Arrows for everyone. Ready for fire! Ready
něco. Tahle hra mě docela baví, jakože hodně. Takže by mohly být další díly třeba půl hodiny až 40 minut. Pokud byste chtěli samozřejmě. Hahaha, hlavně jsem tě, stále nečekal. Je na řadu moje sekera. Necháš tu barikádu. A tady už útočí, tady už to začíná být hustí taky. Takže ne, ne. Tak fajn. Wow. OK. Není problém. Tak počkat, teď další teda půjde někam. Who wants more traps? Budeš taky sem, až se tam dostanete. Hala, hala, hala. No, tak. To malý psi, nebo co to je? To já vůbec nevím, co tady... Čemu je to dobrý? Stůj! No, proto. Tak pojď. A treat for ya. I live for mass or get it, boy, boy, you can get in now. Tak pojď, pojď, já se nebojím. Ah! Už mi proběh do brány, cože? Cože? To ne! To ne! To se nesmí stát, nesmíte mi chodit do brány. Stůj! Tak tohle bylo těsný, tohle fakt už jakože procházeli, takže to už nesmíme dovolit. Už budou sem tady poslední záchrana, budou tyhle ty šuliňárny před tou bránou, protože... A takhle. Tak. A před to tady bude tady ten prvkovák, tady taky. Já bych to chtěl nějaký ten turet nahoru dát, jenomže. Sem možná tak. A tady budou taky ty trepky odpalovací. Takže sem, sem a prvkováky. Sem. OK, zbyl nám přesně jeden ten penízek nebo co to je. Ale to nikoho netrápí, takže jdem dál. Kde jste? No tak šup prostředkem, všichni ano. Začíná být horší trošku. Poněkud. Všech je víc a víc, stejno. Stoj! Cílej, onem. Šup, šup, šup. Do pytle, oh. Tak na tohle bude potřeba asi kladivo, zřejmě, protože... Kladiva. A bye bye. Cílej, honem. Ježiši Kriste. A
docela, kdo by to už to dokázal, jako že nějak. Dojde mana, došla mana. Jsem zvědavý, co přijde za nový panáčky, protože furt jsou nějaký těžší a těžší. Jak předtím to byly ty obří tady ty giganti, no a teď už to jsou nějaký ty kušaři nebo co to je a ježí kušní, tak vůbec nevím, co přijde potom, co mám čekat. Orgy. Nevadí, zapte je, počkej, ty ne, nesmíte projít jako. Neprojde, si ti nedovolím. Oh, prošel další, prošel. Ale ne až dovnitř. Tak to počkej, that's not funny. Sakra, skutečí na naší pevnu, tak to ne. Co tam vůbec berou, když to nejde ani tudy projít, tak musím tudy. Bože, nej tomu, jestli je to poslední nebo ne vlna tahle stav, protože zřejmě asi jo, je to 8.8, takže konec. Na chvilku. Yes, konec. To chci prodat, kde je ta? Já to chci prodat, kde je sell? Jde nějak vytunit tady to? Já vám to nevím. Deal more damage and cost less mana. To tak počkej, to je co zle. Co tady blbne, tohle je to šuliňárna. Tak. Vytuníno, tak OK. Máme, teďka jsem vytunil celou tuhle blbost. My gear. Co to je? Co to je? Aha, to... Super, tak vylepšíme ho. Tak. A myslím, že pro dnešek by to stačilo. Takže se uvidíme příště. Doufám, že se vám video líbilo a mějte se krásně. Čau.